Takže nazdar lidi, já vás vítám u prvního videa na tomto novém kanále a zároveň prvního dílu mého single player let's playe. Tento kanál jsem založil s kamarádama, budeme zde dělat let's play z her různých a já myslím, že by vás to mohlo i celkem bavit, nejenom let's play, jinak možná mě znáte, jsem to jeden ze zakládajících členů Lollywoodu, byl jsem ve studiu Dirt a také jsem nějakou tu dobu dělal s Tvrčkem 55. Takže pojmenujeme si zde Word Let's Play. Tak, dáme si sem sít, protože že jo, většina lidí bude chtít hrát, takže pojďme hrát česky. Dan. Create new Word. Tak, jdeme na to. Já vůbec nevím, co mě čeká na tomto světě. Takže se nechám překvapit a doufám, že někdo z vás bude hrát se mnou. Zatím jako začínáme na nule odběratelích, nula shlédnutí, ale myslím si, že by to mohlo nějak trošku se zvýšit, tak na stovku aspoň. Tak, vytvořil se na nový svět, já si utrhnu kytičku hezky. A vypadá to tady docela zajímavě, jako. Já myslím, že to tady je docela pěkný. Já doufám, že, pardon, nemám pic, nemám to. Tak, zapnem si zvuky trošku a nakopem nějaký to dřevo, aby jsme měli. Jak já doufám, že mě bude dobře slyšet, dobře, že vás to bude hodně bavit tento let's play. A jinak plánuji už s druhým členem, co bude RG, plánuji další ten. A to bude Technic Pack. Tak, nakopím ještě pár stromů. No, takže co bych mohl říkat, jasně, budeme to další hru, co vám plánuje, Stronghold Crusader. Určitě, že jo, většina z vás zná tuto hru. Jinak furt, začínáme nabírat nové členy, takže pokud byste se k nám chtěli přidat, můžete hned, pište zprávy nebo pište na Skype Maxator, napíšu to ještě do popisku videa, a zde je nějaká Brutus něco, není to Brutus, je to jen taková rochlinka. A mohlo by to vést někam. Yes. Sviňák jeden, chcípni na slunci. Ty nechcípneš na slunci, do prčic, ne, nech mě. Dobrý, tam si zůstaň, kamaráde. Takže já si udělám krumpáč a nakopu si nějaký to, nějaký ten kámen, aby jsme si mohli udělat kamenný meč. Takže potřebuji na krumpáč 3, 2, 3 a na ten. Tak. Nejdřív si udělám meč. Potom krumpáč, aha, pardon, takže uděláme si sticky a uděláme si ten krumpáč. Tak. Nakoupu nějaký to uhlí, konkrétně 3 kusy, aby jsme měli těch pár torčí. A jak to je docela dobrý, jako našli jsme hned spawner. Já ho jdu vymlátit. Zničím meč na nich, sakra. Ne! Nechte mě, vy sviňáci! To nechci chcípnout na začátku. Jo, ale jsou teď dvě bedny, to je dobrá věc. Oh. No tak za začátku mít velík, to je dobrá. Ironu hodně taky docela. Jinak já myslím, že bych se tady mohl zabydlet v tomto. Originální bydlení. Já nechci se dostat, jo, tady nic není, takže. Pardon, vy jasně nic nevidíte. Jo, mám největší světlost. Vykopnu párkrát, tady nic nebude. Tady. Tady asi taky nic, no nic. Takže našli jsme tento spawner, kde asi budu bydlet prvních pár dní. Myslím, že se to určitě i označím nějako, protože to je docela takový jako dobrý, můžu si udělat past na ty, na XP, že jo.
že vykupem tu tento stro... čestku, pardon, přerušení. Takže já zpět po malé pauze, ale trošku jsem tady rozšířil a dělal jsem pro nějaké uhlí a vzal jsem nějaké sídy. Jinak, pardon za to přerušení, to tady to, já jsem tady něco řešil. Doopravdy jako ne, na Minecraftu nebo na počítači, doufám, že mám zaplý mikrofon. Jo, mám ho zaplý. No nic. Takže, dobře, já furt říkám takže, no to si budete muset zvyknout, takže já to tady, já to tady dodělám. A mě tak napadá, že si můžu udělat, jak pište, že jestli se vám video líbilo. Jo, ale nemusím si klánět vlnu, doufám, že se vám bude líbit teda. A za pozitivní komentáře budu jenom rád. Ty vole, jo, já jsem lama. No nic, jinak, já, ještě pište, jestli byste chtěli ten multiplayer let's play na Technic Pack, když ho stejně asi natočíme. Že by tam byl další ten? Další ten, spawner. No nic, asi nám začíná noc. Takže já se tady zřídím. Ještě poněkud narychlo ten. Poněkud narychlo se tady zřídím zdroj vody. Mám, že tady v okolí nějaká voda je, protože vidím jenom samé ty. Hory, tam se asi zabydlím potom, já si chci bydlet v nějaké jeskyni. Myslím, že do single playeru je nejpraktičtější jeskyně, protože máte neomezené množství místa, že jo. Nemusíte, že jo, řešit nějaké šílené ty. Řešit nějaký šílený, že tam musíš dostat furt a takhle a můžeš se prostě dělat, co chceš. To se mi prostě líbí, no. Jak můžete vidět, že jsem si udělal lopatu. Tak to vlastně můžete získat jednoduše semínka. To trošku rychleji aspoň. No nic, já se vrátím zpátky. A založím si asi nějakou farmu teďko ještě, rychle. Musím něco jíst, chvilku aspoň. Už nemůžu ani sprintovat, já můžu si žít to oko. Jo, on to něco přidá, sice budu nakažený chvilku, no a teď mi to vlastně nedoklení, to byla chyba. Za to se omlouvám, no to je jedno. No nic, pardon, já teď přeruším chvilku a podívám se, jak dlouho natáčím. Takže máme nějakých 7 minut, což bude taková dobrý čas. No nic. Já tady udělám dírku, takhle hop. Aha, hop. Je, teď jsem to pokazil, takhle. Že v jedné jedniče snad ani ne to ne. Ani ne pošlepává půda. To jsou taky to dobrá věc, no nic. Provizorní farma. Tak já myslím, že to je teda dobrý začátek jako. No, nepošlapává se snad, když potom chodíte a neskáčete přitom. Dobře. Potom určitě zřídíme nějakou obří jeskyni, jestli znáte toho Gonkyho, tak ten má takovou pěknou jeskyni, tak někde takový asi to budu mít podobný snad. No nic, takže já se vyspím, že jo, začala nám noc, jasně. No. Jak jako... Počkáme se na den a potom asi bude konec po nějaké době, protože nevím, co bych ještě dál dělal. Doufám, že tady nebylo nějaký mobové. Ještě bych si mohl nakopat nějaké dřevo. Jak? Jinak. No tak si říkám pořád, ale to je jedno. Pokud se vám teda bude líbit, tak pište, jestli máme natačit dál a pokud se chcete přidat, tak pošlete mi ten, napište tam věk, něco o vás a taky nějaké ty, nějaké to základní, to, nějaké video pošlete hlavně, no, jako příklad toho vaší tvorby video, videové tvorby. Nějak, já doufám, že se nějak
si lidé najdou, co se by chtěli přidat k naší šílené skupině Let's Playerů. Jak z názvu vyplývá, točíme videa jen a jen česky, takže nepište, že to se k nám chcete přidat, že děláte anglický videa a takhle. Prostě nám je to jedno, že děláte anglický, klidně umějte anglicky, jako, ale my ty videa prostě budeme dělat česky. Čeština, náš mateřský jazyk, že jo. Samozřejmě jako česky, tak ale beru i Slováky, protože Slováci jsou bratři. A to, myslím, že tady ty videa se pohodí pro Slováky, protože Slováci nemají, já nemám problém se slovenštinou a Slováci snad nemají problém s češtinou, že jo. Tak. Půl šteku dřeva, já říkám šteku schválně, takže mi nenadávejte. Mám nějaký ten most cobblestone, taky dobrá věc docela. No nic, takže toto asi bude první, konec prvního dílu. A bude toto? Počkat. Takže, pokud se vám video líbilo, tak odbírejte, lajkujte a komentujte a hlavně na začátek potřebujeme se rozjet, nás doporučujte vašim přátelům, což pro na, čímž nám uděláte nějaké ty diváky, takže já se s vámi loučím a zase příště, čau.